Norbert, mit der Nummer 7, Sofian Fedoli, mit der Nummer 39, Josh Cullen, mit der Nummer 14, Pedro Obiang, mit der Nummer 42, Martin Samuelsson und mit der Nummer 11, Enner Valencia. Wir begrüßen recht herzlich den ehemaligen Nikos aus Kroatien als Trainer nun bei Western United und auch ehemaliger Spieler in der Saison 96-97, Slavan Bilic. Welcome, both teams! Tady Eldar Civič, zřejmě hrdina dnešního zápasu. Eldy, ty jsi nastoupil do zápasu nějak okolo 50. minuty, přesto si dal 2 góly a zápas vyrovnal. Jaký je to pocit? To je neskutečný pocit, ještě jako v Bčku a i v Ačku jsem ještě nadal 2 góly a cítil jsem to, že mi to tam dneska padne a těšil jsem se moc na ten zápas. Těší tě to o to víc, že to bylo právě proti anglickému West Hamu? Tak takový zápasu nejsou jako každý měsíc nebo každý rok, tak můžeme říct, ale takže já jsem se moc těšil na ten zápas a cítil jsem, že mi tam padne prostě góla. A ty jsi byl nedávno ještě ale zraněný, teď už jsi tady fit a jsi připravený se porvat do své místo v sestavě. Jak se cítíš po zdravotní stránce? Tak já jsem byl ještě zraněný, tak měsíc a půl jsem nějak měl tam, měl jsem špatný úpon nebo něco. Pak začal trénovat, pak zase mi to trošku dobolelo a pak už teďka nějaké tři týdny jako už trénuju a cítím se dobře. To jsme viděli, ano, tak jo, tak gratuluju. Děkuju. Mám tady už Veličeho, Veliče, ahoj. Jak jste se s klukama v kabině těšili na zápas proti takovému týmu, jako je anglický West Ham United? No tak to je jasné, že to je velký klub. Pro všechny nás, no, protože sledujeme to v televizi, je to Premier League, skončili 7, takže bylo to nádherné, no, ale to máme za sebou. Krásné zažitky necháme za náma, protože musíme trénovat ještě a těšit se na tu Spartu, no, protože na tento rok liga bude těžká a si myslím, že musíme do toho se dát všechno, co máme síly. No. A dneska jste po prvním poločase prohrávali 0-1. Co jste si řekli o poločase v kabině? Jaká byla taktika pro druhou půli? No, já si myslím, že první poločas jsme prohrávali po našich chybách zas, bohužel, ale snažili jsme se a jako posouvali jsme se vynikající, ale jenom to jsme říkali, že máme zůstat tak, jak to je. Bohužel jsme začali a jsme dostali góla, ale potom se už začali hrát a podarilo se nám srovnat. No. A jaké převládají pocity teď po zápase remíza 2-2? No, až jako, jak jsem říkal, ne, že to už to máme za sebou. Je to sice krásný, nikdo ty to nevezme, ale musíme se těšit na tu ligu, no. Musíme se chystat na tu ligu, která nás čeká, no. Dobře, tak díky. Díky. Mám tady i trenéra a týmu Stanislava Levého. Dobrý den. Dobrý den. A jak vy jste spokojený s dnešním výsledkem a předvedeným výkonem hráčů?
Tak samozřejmě bylo tam několik nedostatků v naší hře, ale já si určitě cením toho výsledku proti mužstvu, který bude hrát Evropskou ligu, kvalitní tým Premier League, a určitě ten výsledek je pro nás pozitivní. O to více, že jsme dokázali vlastně stav 2-0, dokázali jsme to zvrátit, dokázali jsme srovnat, a i ve druhém poločase jsme tam měli ještě několik dalších šancí. Jak říkám, ještě musíme pracovat na odstranění těch nedostatků, které byly dneska vidět. Uhum. A jaký tým, jaký program čeká tým v následujících dnech tady na soustředění v Rakousku? Takže my máme samozřejmě na zítra naplánovaný normálně trénink, ve čtvrtek budeme trénovat dvoufázově, pátek máme trénink, v sobotu hrajeme s Uralem, dopoledne máme rozcvičení, budeme přespávat ještě a v neděli dopoledne se budeme vracet zpátky do Uherského Hradiště. Dobře, tak já vám děkuji, ať se vám daří. Já děkuji taky, díky. Tak jo, nashledanou.